Ty jedna hnusná břečko! Ty nechutnej, slizkej, blivajzi! Ty nestálá molekulo s krátkým řetězcem! Ty odporný růžový bahno! Se slabou elektrochemickou vazbou! Viděl jsem spoustu hnusných věcí, ale kam se hrabou na tebe, si nechutnej, prašivej, heklhav a je mi... Tímhle se bavíte ve volném čase? Petře, tohle je skutečně objev. Psychoreaktivní látka, náladový sliz. Reaguje živě na jakékoliv lidské emoce. Náladový sliz. Oh, miláčku. Ta hmota se vlastně živí zlými vibracemi. A roste po nich jako otesánek. Zkoumáme, jestli můžeme získat stejně silnou pozitivní reakci. Jsou na to testy? No, někdy mu zpíváme. Aha. Mluvíme na něj a říkáme mu, jak je roztomilý. Ale ještě s ním nespíš, že ne, Rej? Ach, ty.